Já jsem velice ráda, že se tyhle akce konají, protože je potřeba si připomínat minulost, abychom se z ní dokázali poučit a posunout se do budoucnosti. Já moc děkuji pořadatelům, že každoročně toto pořádají. Podívejte se, dnes je krásný den sice, ale obrovské vedro a obdivuju je, že v těch mundurech to všechno zvládnou a vydrží. Je to naprosto precizně uspořádaná akce a jsem za to velmi ráda.